Vítejte v Muzeu alchymistů a mágů Staré Prahy. Muzeum alchymistů a mágů Staré Prahy sídlí na Jánském vršku 8, v domě, kde koncem 16. století žil a tvořil slovutný alchymista Edward Kelly a kde žila i jeho rodina, jak my říkáme Kelly family. Muzeum doslova prorůstá celým domem. Přízemní vstupní část je věnována především všeobecným informacím o alchymii a také její historii. Dozvíte se, že alchymie vznikla v dávných civilizacích, jako byl Starý Egypt a Stará Čína, a k nám se dostal přes arabské alchymisty. Proto také slovo arabského původu alkymia, alchymie. Dozvíte se i o zlaté době českých alchymistů, době Rudolfa II., či o zájmech Karla IV. O hermetické vědy. Ledacos si pak můžete vyzkoušet na vlastní kůži, protože většina exponátů je zde interaktivních. Na závěr cesty přízemím dojdete i do místnosti Faustova domu. Faustův dům patří mezi nejmagičtější místa v Praze. Snad právě proto, že v něm žilo mnoho alchymistů a mágů, včetně slovutného Edwarda Kellyho. A právě proto v místnosti Faustova domu si připomínáme základní motto našeho muzea. K magii vede mnoho cest, od ní jen jedna jediná. A to cesta doktora Fausta do pekel. A protože Edward Kelly měl svoji studovnu a snad i laboratoř na půdě domu u Osla v Kolébce, musíte i vy vystoupat po točitém schodišti a tak trochu tím zkusit cestu v čase. Po schodišti z 16. století jste se dostali přímo do rudolfínské doby a tak není divu, že tady vás očekává sám císař Rudolf II. Přesněji řečeno, on očekává okamžik, kdy bude vpuštěn do alchymistické laboratoře Edwarda Kellyho, tak jako vy. Ale předtím se možná podívíte, proč tu čeká tento pán. Je to William Shakespeare, slavný dramatik, který prý v Praze byl hned 12krát. Nevěříte? Důkazy najdete zde v této knize. Kromě císaře a slavného dramatika zde potkáte i patrně nejmoudřejšího muže své doby a jakéhosi guru Edwarda Kellyho, tedy Johna Dee. Ten měl také největší knihovnu ve své době a její část zde také najdete. Celá první místnost pak slouží jako skladiště všeho, co alchymista potřebuje ke své tajemné práci, ale v laboratoři by mu to překáželo. Najdete zde tedy skutečně vše možné i nemožné. A pak už vejdete do dlouho očekávané laboratoře Edwarda Kellyho, kde naleznete vše, co ke správné laboratoři patří. Je zde hned několik pecí, neboť alchymisté jich mívali celou soustavu, každou na jiné typy pokusů. V jedné z nich si pak můžete i vyzkoušet měch. Jsou tu i bylinky jako zdroj přírodních sil i pokusná zvířata, neboť v tomto směru vývoj vědy příliš nepokročil a tak jako dnes i dříve bylo zapotřebí testovat lektvary a elixíry na zvířatech. Ty otestované pak alchymisté přiváděli coby životadárné šťávy k homunkulům, umělým bytostem, které také alchymisté tvořili ve své laboratoři. Jeden z nich, kterého potkáte, dostal životadárný šťav až přes příliš. Nevešel se do baňky a prorazil její víko.
Edwarda Kellyho zde potkáte tak, jak jste jej zde mohli spatřit na konci 90. let 16. století. S jednou nohou dřevěnou a bez uší. Jak vidíte, nevždy se alchymistovi jeho dílo povede. Tady se Edward Kelly pokusil vyrobit kámen mudrců, prášek nezbytný pro výrobu zlata. Ovšem došlo k výbuchu. Edward Kelly ovšem zastavil čas právě v tom okamžiku. A tak jak Edward Kelly, tak výbuch tady na vás čekají od 16. století. Alchymisté měli ve své laboratoři nejen místo pro práci, ale i koutek na odpočinek. Ten ovšem pro vás určený není. Na vás tady čeká tolik zážitků, že na odpočinek ani nepomyslíte. Alchymisté nevyráběli pouze zlato. Věnovali se i výrobě tekutého zlata, piva, jako třeba Edward Kelly s Jakubem Krčínem v Třeboni. Nicméně vyráběli samozřejmě různé elixíry, lektvary, driáky a také alkohol. A to vše tímto potrubím vede tady z alchymistické laboratoře celým domem dolů, do kavárny a vinárny Kelixír, kde to alchymisté testují na lidech, tedy třeba i na vás. V alchymistické kavárně Kelixír můžete za lidové ceny vyzkoušet mnohé z lektvarů a elixírů, jaké připravil sám Edward Kelly. V nabídce jsou vždy kvalitní moravská i italská vína, nejlepší české pivo, domácí zákusky, kvalitní uzenina od soukromého řezníka, široký výběr káv a čajů a samozřejmě i nějaké nápoje na zahřátí, od horké čokolády až po vynikající svařák za nejlepší ceny v celém Podhradí. Co je však k nezaplacení, a vy to máte v ceně, je atmosféra světa rudolfínských alchymistů, kde pod dohledem samotného císaře Rudolfa, tak jak jej viděl slavný Archimboldo, strávíte neopakovatelné chvíle. Tedy přesněji řečeno opakovatelné, neboť věříme, že sem se budete rádi a často vracet.
Navštivte nové muzeum alchymistů a mágů Staré Prahy na Jánském vršku 8, přímo pod Pražským hradem, a okuste atmosféru světa rudolfínských alchymistů v domě, kde žil ten nejslavnější z nich.